Zdravíčko dámy a pánové, mé jméno je Frajer a vítám vás u nového videa. Z názvu videa jste si samozřejmě mohli tak trošičku povšimnout, že tohle bude trošičku zase jináčí videjko a dneska si samozřejmě zareagujeme a na nikoho jiného než na Adama Kajumiho a jeho nový song Pořád dokola. A já pevně věřím, že tento song si tady budeme potom přehrávat pořád dokola, stejně jako tohle videjko, na kterém určitě nezapomeňte dát like, případně odběr a nějaký hezký komentík, co bychom mohli natočit příště. Já to nebudu dále obkecávat a vrhneme se rovnou na to něco dobrého k pití, k snědku a začínáme. Pokud mě ještě neznáte, tak mé jméno je Frajer. Takže jo, dámy a pánové, jdeme na to. Uvnitř vím, že já nechci zapomenout, ale tví lži mě dávno maj na kolenou. Ve svým srdci já mám tě furt povolenou. Je Valentína, nedokážu říct naschledanou. Teď budu mluvit trošku i z vlastní zkušenosti, dámy a pánové, ale musím říct, že ano, když nás láska opustí, je to velice smutné. Sám jsem si tím prošel velice, jo, už jsem mají ten rychlík, tak vzadu vyhlížel. Ne, já si srandu, neberte to vážně, prosím vás, prosím. Ale chápu, že to je prostě těžké. A naspívat to, abych si tou písničkou tohle připomínal, mi nepřijde úplně jako nejlepší nápad a ještě na Valentína. To se pak podívám takhle do kalendáře a řeknu si, je Valentín, jo, tehdy jsem přišel o tu auto, Chápeme se, jo? Ale máme trošičku zkus přemýšlet do toho, ok? Ale zatím jako pěkný text, všechno, a i podklad té písně, je to super, pokračujem. Proč se zas hádáme? Proč se zas hádáme, ty a já? Proč se zas hádáme? Když všechno zvládáme, ty a já? Proč se zas hádáme? Proč se zas hádáme, ty a já? Když všechno zvládáme, i když se hádáme, ty a já? Jako, ok, proč se zas hádáme, když to spolu zvládáme? Když to spolu teda zvládáte, tak byste se neměli hádat, že ano, to zní logicky. Ale chápu, že potřeboval tam něco nasáčkovat do toho textu a sranda je to, že to vůbec dává jako smysl, jo. Takže, ok, dobře. Jako říkám, fakt ta melodie, ten text jako v pohodě, akorát když se zamyslíte trošičku nad tím, co se děje fakt v reálu a pak si to spojíte s tímhle, tohle nebyl úplně nejlepší nápad. Třeba příklad si vemte z reakce od pana Steje, který na tohle dělal reakci, která mě mimochodem taky dost pobavila a řekl jsem si, že já si to vezmu trošičku jináčí formou, jo, ok? Že když tak doporučuju Steje se mrknout. Říkáš na Insta, každý se dívá, slyším ve svý hlavě, co si o nás asi říká. Nedělej za gorku, můj drahý, v galerii samý, holky polonahý. Proč vyčítáš mi všechno, děláš ze mě špínu, kdybych byla jako ty, žádala bych na mínu. Už dávno nejsem basic boy, znám svoje limity. Možná vám to teďka bude znít trošičku, že se opičím postejovi právě, jo, ale vysvětlí mi někdo, proč tam hodil tu mínu, co ona má s tím vlastně jako společného. To je jedna z věcí, která mi neustále tkví v hlavě a nedokážu ji prostě pustit ven. Proč tam sakra pleteš mínu? What? Především musíš vědět, že moje karta má limity. Jiný, co tě zajímá, jsou lajky a čísla. Co máš OnlyFans, tak ti phone nepřestal pípat. Se uklidni a ukaž mi aspoň jednu, že máš mě rád. Nechovej se před všema, že jsi jenom můj kamarád. Proč tolik střídáš emoji, k tobě se asi nehodím. Že jsem jen challenge nauky, toho se nebojím. Občas něco poseru, jsem mladý a doufám, že ještě šanci dostanu a všechno bude alright. S tím musím souhlasit, kluci jsou prostě dementní, jo, jako, hele, sáhněte si na srdce, a který z kluků není dement tady v tomto? Nejsou tak ale všichni, pozor na to, je pravda, ale tady je to prostě zvýraznění, prostě vždycky doufáme, že tam bude ta šance a ve výsledku ještě dostaneme totálně do držky. Takový je život a takový jsou hlavně kluci, bohužel, takže s tímhle zase musím trošičku souhlasit, ok, tady bohužel jako tohle je realita a tady jsem rád, že to v té písničce je krásně vystihnuté, jo, to je prostě úplně jako bombička. Dobré, jdeme dál, zase tam bude ten refrém. Proč se zas hádáme? Proč se zas hádáme, ty a já? Proč se zas hádáme? Když všechno zvládáme, ty a já? Proč se zas hádáme? Proč se zas hádáme, ty a já, když všechno zvládáme, i když se hádáme, ty a já. Vím, že já nechci zapomenout, ale tví lži mě dávno maj na kolenou. Ve svým srdci já mám tě furt povolenou, je Valentína, nedokážu říct
Naschledanou. Kdybys tolik nelhal, nechoval se jak idiot. Činy sice žádný, ale výmluv milion. Reaguješ afektovaně, nevím čemu se divíš. Od rána do večera jenom na TikToku vysíš. Proč se na stories ukazuješ s každou hostou, ale naši fotku nechceš ani jednou postnout. Asi by ti spravil můd jeden ze tvých prášků. Nehádej se se mnou, nestojím o přednášku. Od té doby, co tě znám, tak já vím, že tě miluju tak. A jsme zase u toho TikToku, dámy a pánové. A jsme zase u toho TikToku. Takže pokud chceš vycházet se svou milou, můj zlatý, tak budeš muset ten TikTok odstranit. To samozřejmě platí a i pro vás holky. Pokud chcete být se svým klukem, odstraňte si TikTok. Je úplně jednoduché. Jo, prostě jako jsme zase u toho. Prostě tady je důkaz, že TikTok akorát škodí. Bohužel, je to tak, je tady s náma a tak to prostě je. Tak se snažte, aby tady už mezi náma nebyl. Děkuji. Zničí to vztahy. Vys Adam Kajumi. Taky nesnáším, že se nechci vzdát, a proto já vím, že tě miluju, taky nesnáším. Proč se zas hádáme? Proč se zas hádáme, ty a já? Proč se zas hádáme, když všechno zvládáme, ty a já? Proč se zas hádáme? Proč se zas hádáme, ty a já? Když všechno zvládáme. Co dodat, prostě jako nádherná písnička. Jak bych to teda ale zhrnul upřímně? No, zhrnul bych to prostě asi nějak takto. Ten text byl úžasný, melodie úžasná, celková písnička, ten text dával samozřejmě smysl. Nicméně, ale zase, když se trošičku pozastavíme nad tou realitou a tou písničkou, tak ta písnička celkem jako na toho Valentína. Chápu tam trošku tu pointu, ale zase na druhou stranu, Adame, já bych se nad tím více zamyslel, jo, samozřejmě. Co já, frajer, ti tady můžu vůbec co vykládat, že jo, já takový youtuber tady se 100 odběratelama, jo, za které vám samozřejmě moc děkuji. Co já bych ti tady mohl samozřejmě vykládat, jo. Ale zase musíš brát v potaz prostě to, že to byla na jednu stranu kravinka, protože teďka se spousta lidí do tebe začne zase navážet. Upřímně ani nechápu proč, ale to už tak prostě asi bude. Nejspíš čísla, kdo ví. Že jo tady, že jo. No jo, no, to je prostě. Za mě ale v pohodě. Já si myslím, že jako ta písnička se hodně povedla jako v klidu. Co víc dodat. Takže lidi, tohle by bylo z toho videa všechno. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, případně odběr, nějaký hezký komenti. A já se s vámi loučím a těším se na vás opět ve čtvrtečním videu. Takže se mějte a zatím čus.